Pod pojmem badminton si někteří představí ryze dovolenkový sport, ale ve skutečnosti je to plně profesionální odvětví, které se začíná prosazovat i v Klatovech. V rámci Centra míčových sportů jsme původně začali s tenisem, postavila se nafukovací tenisová hala, postupně se přidali další sporty, vytvořil se sál pro cvičení pro ženy, pro spinning. V letošním roce se uvedla do provozu basketbalová hala. Když jsme přemýšleli, jak tu basketbalovou halu doplnit, tak jsme přišli na sport zvaný badminton a od letošního září vlastně jsou tady připraveny 4 kurty specializované na badminton. A proto, aby jsme badminton spopularizovali společně s trenéry, kteří tady založili badmintonový oddíl, tak jsme pozvali našeho kamaráda, nejlepšího badmintonistu České republiky a velikonoše české výpravy na olympijské hry v Londýně, Petra Koukala, se svým tatínkem, což je mimo jiné současný trenér juniorské reprezentace. Pro mě je to velká událost, že tady můžu být u toho zahájení toho badmintonového provozu. Přijel jsem se svým tátou, který mě naučil hrát badminton a společně s ním se tady pokusím předat něco z našich znalostí místním trenérům a hlavně dětem. A doufám, že to není naposled, co jsme tady. A kdy je nejlepší s tímto sportem začít? Jako u většiny sportů já říkám, čím dřív, tím líp, ale není to ve smyslu, že nejsem zastáncem toho, že by se ty sporty od malička měly dělat na nějaký vrcholový úrovni nebo prostě ty děti toho nutit. Takže já jsem měl, myslím si, ideální badmintonový vývoj tím, že jsem začal hrát nebo plácat do toho míčku někdy v 8 letech. Do toho jsem dělal atletiku, hrál jsem trochu tenis a to všechno mi hrozně pomohlo, všechny ty sporty okolo, hlavně ta atletika. Myslím si, že jako průprava, že to je ideální k jakýmukoliv sportu a následně teda kolem 13. 14. roku jsem se začal věnovat víc tomu badmintonu a asi v 17. už jsem věděl, že to je to, co chci dělat naplno a vlastně na té nejvyšší úrovni a už všechno ostatní šlo stranou. No a samozřejmě ten přechod do dospělých jako v každém sportu je hodně těžký a byly tam období, kdy potom jsem s tím chtěl seknout, protože mi to vůbec nešlo a neměl jsem šanci s těma dospělým hrát, ale vydržel jsem to a nakonec se mi podařilo vyhrát několik turnajů. Dneska mám asi 6 turnajových titulů, z nich turnajů po Evropě. Zúčastnil jsem se 2 olympijských her v Pekingu a Londýně, což považuji za svůj největší takový osobní úspěch, protože ta kvalifikace na olympiádu není v jednom turnaji, ale trvá celou sezonu, takže člověk musí konstantně hrát dobře. Takže dá se říct, že největší radost mě dělá osobně to, že už vlastně 8 let se pohybuju v nějaký světový špičce, která je poměrně úzká a je těžký se mezi ní dostat. Tak tréninky, myslím si, jako každý vrcholový sport dneska už obnáší to i badminton, že člověk musí hrát každý den, dá se říct, musí tomu obětovat úplně všechno, nejde vrcholový badminton dneska spojit s prací nebo se studiem, takže trénuju 6 dní v týdnu, dvoufázově i třífázově, většinou mám 6-7 tréninků týdně badmintonových přímo na kurtu s přípravou jako herní a do toho 5-6-7 tréninků kondičních, to znamená ať posilovna nebo vyloženě atletický trénink s trenérem a spoustu zase regenerace a technický tréninky odrazu. Opravdu to je celá spousta a je to umění ten trénink si poskládat tak, aby to k něčemu vedlo.